Startovní číslo 89. Jsme svědky velkého návratu na soutěžní tratě, který uskutečňují Lubomír Sichra a Tomáš Kavalek. Pamatovat si je můžeme ze startu s vozem Lancia Delta, se kterou svého času sbírali úspěchy hlavně na Slovensku. Tam dokonce svého času vybojovali nějaký titul v kategorii historiku, pokud si dobře vzpomínám. Po tříleté pauze tady ve Vyškově budou zkoušet svoje štěstí s Citroenem DS3. Tak pánové, ať to klapne, ať se hezky svezete. Tak tedy Lubomír Sichra, Tomáš Kavalek, vůz Citroen DS3 R1. Yeah.